Dneska je to přesně 14 dní, co jsem vydal SIM kartu z Galaxy Z Fold 5 a vložil jsem ji do iPhoneu 15 Pro Max. Jaký jsou tady nejnovější iPhony z pohledu někoho, kdo doteď používal Android, co se mi tady líbí, co se mi naopak nelíbí a jak si telefon vede oproti nejlepšímu fotomobilu od Samsungu? To se dneska dozvíte. Z hlediska zpracování jsou nový iPhone 15 Pro opravdu nádherný zařízení, kombinace lehkých titánových rámečků společně s nepatrně zaoblenýma hranama telefonu má něco do sebe. A iPhone 15 Pro vypadají jak dobře po vzhledové stránce, tak jsou ale i skvěle funkční, protože bez pouzdra už telefony díky matnému titánu nezanechávají tolik otisku prstů, jako tomu bylo dříve. Já jsem osobně kvůli trochu lepšímu teleobjektivu a lepší baterce šáhnul po iPhone 15 Pro Max. Trochu jsem se bál téhle větší velikosti, nikdy předtím jsem Max verzi neměl, ale můžu říct, že jsem si po 2 týdnech hodně rychle zvykl. Má to velkou výhodu při sledování YouTube videí, při hraní her nebo sledování dalšího obsahu. Velká obrazovka má něco do sebe. A tento telefon je pouze nepatrně menší oproti Galaxy S23 Ultra, takže ano, jsou to velký telefony, ale pokud nemáte vyloženě malou ruku, tak bych se Max verze úplně neměl. Zároveň velká výhoda těchto telefonů iPhone 15, iPhone 15 Pro je, že mají zapuštěný rovný displej, což je něco, co mi u prémiových Androidů často chybí. Například Galaxy S23 Ultra má zaoblený displej, na který se horko těžko lepí folie, má to spoustu nevýhod a potom jediná výhoda je, že to vypadá esteticky trochu lépe. Takže osobně preferuju to, co dělá Apple. Záda telefonu jsou podobně jako u předešlých pro modelů opět skleněná v matném finiši, jsou velmi příjemný na dotek, ale asi je nakonec stejně schováte do pouzdra, jako jsem udělal já. Já jsem použil tuhle ultratenkou karbonovou pitaku. No a překvapila mě jedna věc, která pro Apple není tolik typická. Zlevnili opravu zadního skla z 15 600 korun u předchozí generace na v uvozovkách pouhých 5 200 korun. Takže pokud se vám rozsype zadní sklíčko, což je celkem i pravděpodobný, alespoň co jsem koukal na testy kanálu Cherry Rick Everything, tak alespoň víte, že nevyhodíte půlku ceny telefonu za samotný zadní sklíčko. Na druhou stranu, oprava u Android telefonu téhle součástky stojí zlomek ceny, takže nechci to úplně chválit, ale aspoň drobný zlepšení. Co mě na nových iPhonech ale překvapilo a co jsem netušil, že mě bude tolik bavit, je nový akční tlačítko, který najdete nad tlačítky pro ovládání hlasitosti. Za mě tohle tlačítko iPhoneům dodává úplně nový rozměr, protože si na něj můžete dát cokoliv zrovna chcete. Od fotoaparátu přes svítilnu, hlasový záznam nebo třeba pro zkratku a právě automatizace přes aplikaci zkratky je to, co mě bavilo úplně nejvíc. Osobně jsem si našel a následně upravil tuhle úžasnou zkratku, která mi otevírá kontextový menu, z kterého si pak můžu zapnout režim nerušit, zapnout režim soustředění, nebo třeba spustit chytrý žárovky, když si chci doma udělat atmosféru ke sledování filmů. Taky tam mám pomocníka ChatGPT a nebo zkratku pro skopírování zprávy do schránky, kterou často posílám na našem Discordu, když něco prodávám. A já se teď klidně vsadím, že každý z vás má na telefonu něco, co musí dělat neustále, ať už to je nahrání fotek do stejného místa, nebo třeba vyťukání stejného textu a odeslání třeba e-mailem. Každý z vás určitě najde něco, co musí rutinně opakovat a to jde krásně přizpůsobit pro tohle akční tlačítko. On Samsung například taky umožňuje přizpůsobení zamykacího tlačítka na spuštění aplikace nebo spuštění chytrýho asistenta Bixby. Ale funkcionalita je značně omezená, navíc musíte stáhnout aplikaci GoodLock, zajít do hlubokýho nastavení Bixby Routines, tam si potom udělat nějakou další rutinu. No není to jednoduchá záležitost, takže osobně oceňuji, že iPhone jde naproti takovým těm uživatelům, který nechtějí trávit hodiny v nastavení a přináší funkční a jednoduchý řešení. Z hlediska kvality displeje tady máme to nejlepší, co aktuálně trh nabízí, tedy Super Retina OLED Display s obnovou každých 8,3 milisekund, tedy 120 Hz lidskou řečí. Displej je tady potom papírově velmi podobný jako tomu, co nabízí další Androidy. Telefon má vysoký jas, takže to se hodí pro používání telefonu venku anebo při sledování HDR obsahu. Jsou tady taky nádherné barvy a samozřejmě hluboká černá, která je díky tomu OLED displeji. Ale potom pocitově, tedy to, jak jsem telefon navnímal počas testování, tak musím říct, že iPhone na mě působí o něco příjemněji, protože má krásně plynulý animace, rozhodně plynulejší jak Samsung. Jelikož animace se taky velkou mírou podílí na tom, jak používáte telefon, to, jak působí plynulé, taky tohle má Apple zmáknutý na jedničku a tady rozhodně palec nahoru. Na druhou stranu Apple hanba za to, že pokud si nenašetříte vloženě 30 000 korun na verzi iPhone 15 Pro nebo Pro Max, tak dostanete u té základní verze pouze 60 Hz displej a to je v roce
roce 2023 zcela neakceptovatelný. On rozdíl mezi 60 a 9 Hz se papírově zdá malý, ale je to obrovský rozdíl a i Androidy za 5000 korun mají 90 Hz displej. Takže pozor na to, pokud máte možnost si alespoň těch 5-6 tisíc korun našetřit na Pro verzi, rozhodně to udělejte, protože ta 120 Hz obrazovka udělá fakt hodně. V kombinaci s těma plynulýma animacema fakt dostáváte velmi plynulý zařízení. Pojďme se ale podívat na zhodnocení fotoaparátů a toho, jak iPhone 15 Pro Max vůbec fotí, protože dneska u telefonu jsou fotoaparáty Alfa Omega. Typl byste si někdy, že to poměrně malý kompaktní zařízení jménem telefon, který nosíte neustále o sebe, by zvládlo vyfotit tuhle fotku? Nebo třeba tuhle? A taky tuhle? Já jsem s novým iPhonem za poslední 2 týdny udělal doslova stovky záběrů, můžu říct, že telefon fotí opravdu nádherně, ale my si porovnáme iPhone 15 Pro Max vůči Galaxy S23 Ultra a zjistíte, jaký telefon aktuálně na trhu fotí nejlépe a můžete se případně podle toho rozhodnout. Já začnu tím, co umí iPhone velmi dobře, a to je optimalizace aplikace fotoaparátu, protože to, co například vidíte v náhledu na displeji, takovou fotku na iPhoneu i ve výsledku dostanete. Což právě u Samsungu není vždycky tak. Výsledek může mít jiný barvy, jinou ostrost, takže se s tím trochu hůře pracuje. Přepínání mezi jednotlivými čočkama při focení nebo natáčení je na iPhoneu taky velmi svižný, velmi plynulý a nesrovnatelně lepší je i rychlost, jakou můžete na iPhoneu zaznamenávat jednotlivé fotky. Něco jako shutter lag na iPhoneu téměř neexistuje. No a když se podíváme na výsledné fotky, tak vám asi nemusím říkat, že iPhone kvalitou fotek patří stále ke špičce. Já pokaždý žasnu, co se dá vykouzlit z fotek z telefonu, který máte neustále u sebe. On iPhone 15 Pro Max nezlepšuje mílově fotoaparáty oproti iPhone 14 Pro Max, jsou tady pouze menší zlepšení a hlavně nový teleobjektiv, ale je tady i pár nových funkcí, které si za chvilku představíme. Musím říct, že oproti Samsungu bylo focení s iPhonem nepatrně spolehlivější, protože až na pár výjimek se mi nestalo, že by iPhone udělal až příliš světlou fotku, nebo že by si špatně pohrál s HDRkem. Ale zase na druhou stranu, Samsung taky občas ví, kdy je dobrý použít trochu agresivnější HDRko, takže je to hodně vyrovnaný souboj a obě značky telefonu dělají nádherné fotografie. Rozdíly mezi S23 Ultra a iPhonem 15 Pro Max potom nastaly při focení z dálky, protože zatímco Samsung má 3-násobný a 10-násobný zoom, iPhone má teleobjektiv pouze jeden a sice 5-násobný. Při focení zvířat jsem preferoval iPhone, protože on umožňuje fotit portréty až se zmíněným 5-násobným zoomem, zatímco Samsung umí pouze 3-násobný zoom. A jak vidíte ve fotkách, to dělá opravdu velký, velký rozdíly. Se Samsungem se nedokážu dostat ke zvířeti tak blízko a proto iPhone dělá daleko detailnější a hezčí fotky, které se vám pravděpodobně líbí více. Na druhou stranu, to jak si Samsung dokáže pohrát s některýma náročnýma portrétama, to je něco až skoro neuvěřitelného a když vám ukážu tuhle fotku našeho kočičáka Mourka, tak na Samsungu je tahle fotka zvládnutá zcela perfektně. Žádný rozmazaný fousky, celá hlava je hezky zaostřená, prosvětlená a přesně tak by to mělo vypadat. Já podobných příkladů mám samozřejmě více a můžu říct, že portréty mě na Samsungu bavily více než u iPhoneu. Jenom teda fakt škoda, že Samsung nemá ještě jednu čočku navíc, ten 5-násobný zoom mi tady právě v zoo scházel a pro některý typy portrétů by 5-násobný zoom byl skvělej. Mimochodem funkce, kterou Apple představil na keynote, tedy přeostřování objektů v rámci portrétového režimu, za mě spíše nefunguje. Já jsem vyzkoušel úplně stejnou věc, jakou ukazovali, tedy vyfotil jsem se třeba s dýní v popředí a se mnou v pozadí a pokud jsem chtěl fotku přeostřit na mě, tak si všimněte, jak jsem nedetailní, neostrý. Je to z důvodu, že každá fotka má jistý druh přirozeného pozadí, rozmazaného pozadí, který nedokážete úplně odstranit a přesně tohle je hlavní neduch téhle funkce. Málo kdy se vám asi povede, že dokážete přeostřit z jednoho objektu na druhý a myslím si, že tohle bude fungovat jenom v pár procentech případů. Takže na to, že Apple je taková ta značka, která vždycky přijde s funkcí, která je perfektní a funguje téměř vždycky, tak tohle se za mě spíše nepovedlo. A taky, abych se přiznal, aplikace fotoaparátu u iPhoneu je za mě vcelku jedna velká nuda. Není tam tolik bohatých efektů, jako má Samsung, nejsou tam podrobnější funkce. Pokud třeba máte z výletu 20 videí a chcete z nich udělat krátký sestřih na stories, tak Samsung vás má pokrytý. Stačí všechny videa označit, vytvořit z nich smyčku a Samsung tohle video sám sestříhá, dá do nich hudbu a výsledky jsou za mě až překvapivě dobrý.
Chcete si u focení nebo natáčení manuálně zaostřit? Udělat si delší expozici nebo si obecně pohrát s manuálním nastavením? Samsung má pro tohle svoje speciální režimy přímo v defaultní aplikaci fotoaparátu a dokonce u režimu pro videa je možnost přepínat mezi zadním nebo předním mikrofonem, což se hodí, když natáčíte něco za telefonem a nebo před telefonem. Takže tohle jsou takový detaily, které mě na těchto telefonech baví a třeba u Samsungu, když půjdete do záložky Hyperčas, dáte si noční natáčení oblohy, tak dokážete v přírodě dostat záběry jako jsou tyto. Dokážete si krásně natočit pohyb hvězd. Takže opravdu Samsung je takový zábavnější telefon, se kterým mě více bavilo fotit, potažmo natáčet. Je tady ale stále jedna věc, ve které má iPhone neustále navrch, a to je natáčení videa. Ne, že by Samsung natáčel nějak špatně, to rozhodně ne, ale natáčení iPhonem bylo spolehlivější. Lépe dokázal odhadnout expozici, spolehlivěji při natáčení přeostřoval a při natáčení teleobjektivem perfektně fungovala stabilizace a sledování natáčeného balónu. Já dneska při tvorbě na YouTube dělám spoustu doplňkových záběrů na telefon, hlavně když jsem v terénu a nemám po ruce velkou kameru. Oni záběry z telefonu vypadají trochu i přirozeněji, akčněji, zkrátka má to něco do sebe a pokud bych přesně pro tyto účely vybíral telefon a chtěl jsem na něj natáčet záběry, který pak použiju třeba i pro pracovní účely, tak bych šel opravdu do iPhoneu. Ona absence těch různých funkcí, které má Samsung, se dají kompenzovat. Nedávno vyšla skvělá aplikace od Blackmagic kamera, kterou doporučuji využít, má spoustu hlubokého nastavení a s tou už se dá velmi dobře pracovat. Samotná aplikace, kterou nabízí Apple, je velmi strohá, tam příliš nastavení nenajdete, ale pokud si stáhnete Blackmagic kameru, tak budete velmi spokojeni a rozhodně bych se nebál natáčet nějaký třeba i B-roly produktů do videa s tímto telefonem. The camera includes a new nanoscale coating to reduce lens flare. Mrzí mě ale jedna věc. Apple na konferenci přislíbil použití nanovrstvy na fotoaparátech pro eliminaci nepříjemných odlesků, spoulečných světel, žárovek a podobně. Můžu říct, že se to ale nepodařilo eliminovat. Stále tady vidíte spoustu odlesků, které jsou přítomné při natáčení, ale potom i výsledném focení. Takže ne, iPhone není perfektní v tomhle ohledu a pokud se podíváme na záběry třeba ze Samsungu, tak tam jsou odlesky v daleko menším měřítku. A pozor, ještě jedna věc, iPhone neumí fotit tak dobře měsíc jako Samsung. Ale tohle samozřejmě berte trochu s nadsázkou, protože Samsung používá pro výslednou fotku měsíce. Za prvý váš vstup z fotoaparátu v telefonu, ale ještě používá neuronovou síť, přidá tam nějaký krátery, takže to je už hodně zpracovaná AI fotka, ale stojí to za zajímavost. Pokud si rádi fotíte měsíc, tak Samsung tohle dokáže, iPhone nikoli. Ať se to možná nemusí úplně zdát, firma Apple se v posledních letech snaží čím dál více zalíbit Android uživatelům, o čem svědčí čím dál více přizpůsobení v systému, hlubokýho nastavení, který najdete třeba pro dobíjení telefonu. Takže Apple vám dává čím dál větší kontrolu nad vaším telefonem, což jakožto Android uživatel samozřejmě velmi oceňuju. A s příchodem iPhone 15 mě a i další Android uživatele samozřejmě zaujalo i USB-Cčko, což byl třeba i důvod, proč spousta lidí do iPhoneu nešlo. Já osobně jsem dříve pro iPhony používal, nebo spíše kupoval speciální adaptéry na Lightning, speciální bezdrátový přijímač pro mikrofony, speciální adaptér na 3,5 mm jack, dále ještě adaptér pro převodník na sluchátka, zkrátka měl jsem spoustu příslušenství s Lightningem a bylo to otravný kupovat to pro Android a ještě pro iPhone. A teďkon všechno příslušenství za prvý teda můžu vyhodit, což je nepříjemný, ale za druhý už můžu mít příslušenství krásně sjednocený a používat ho nejenom pro iPhone, ale třeba i Samsung. A potom samozřejmě i pro další zařízení typu MacBook, iMac, iPad a podobně. Ale k novým iPhoneům můžete připojit i spoustu dalšího příslušenství, jako je třeba stolní mikrofon, pokud chcete z iPhoneu natáčet podcast. Tak jedem. Přátelé, v dnešním podcastu si rozebereme anatomii ucha. Vítám vás u prvního geek podcastu. Taky můžete připojit externí obrazovku, která vám bude zrcadlit obsah z vašeho telefonu, což se potom bude hodit pro gaming 3Ačkových her, který přijdou koncem tohohle roku. Ono to není tak pokročilý jako třeba u Samsungu. Samsung dokáže přes USB-Cčko protáhnout až 4K obraz a zároveň vám ještě k tomu přidá DeX rozhraní, což je takový počítačový rozhraní, který má dole lištu, podobně jako máte na Macu nebo Windowsu. Otevírají se vám aplikace v oknech, zase podobně jako na počítači a je to celkem příjemný rozhraní pro práci na cestě.
cestách. Samozřejmě není to perfektní, má to chyby, ale je to rozhodně vítaný bonus Samsung telefonu a tohle iPhoneu zatím chybí. Já rozhodně věřím, že časem třeba něco takového taky dostaneme. I když potom otázka, Apple chce prodávat více zařízení. Nechce, abyste iPhone používali pro práci na cestách, chce, abyste si koupili i Maca. Ale Samsung to má tak nějak podobně, taky dělá notebooky, dělá tablety, taky vám chce prodat více zařízení a přece jenom to šlo. Takže doufejme, že tohle přijde k iPhoneu taky časem. Jenom teda spoustu jablíčkářů teď čeká takový trochu nepříjemný období, kdy něco budou mít na USB-C, něco na Lightning, třeba starší AirPody, Mac příslušenství nebo třeba MagSafe Duo nabíječku. Když tak pro tyhle účely doporučím tyhle 3 v jednom kabíle, který umí 100W nabíjení, má Lightning, USB-C i microUSB, dokáže přenášet i data a je to takový kabel vhodný skoro pro všechny účely. A pokud máte více zařízení s jiným konektorem, tohle se vám rozhodně bude hodit. Když už jsem zmínil to nabíjení, tak iPhone 15 Pro Max se z mých testů dobíjí 20 až 27 W, což je potom pomyslný maximum. Obecně Galaxy S23 Ultra má velmi podobné hodnoty a Apple a Samsung jsou takový dva výrobci, který jsou z hlediska rychlosti dobíjení velmi konzervativní, protože pak tady máme samozřejmě Android značky telefonu, který do baterky ládují 160 W, telefon je dobitý za 10-15 minut, je to neskutečný fičák. Já bych preferoval nějaký zlatý střed, klidně bych zvýšil rychlost, kterou Samsung a potažmo Apple nabízí, ale dal bych uživatelům na výběr. Chcete o něco rychlejší způsob dobíjení, anebo chcete, aby vám baterka déle vydržela? Vyberte si v nastavení a podle toho přizpůsobíme rychlost. Vždycky je nejlepší dát uživatelům na výběr a tohle bohužel u Samsungu i Apple aktuálně chybí. Samotná výdrž u iPhoneu 15 Pro Max je potom zcela úžasná i v tom nejnáročnějším dni, kdy jsem dělal spoustu fotek a videí v zoo, potom jsem používal navigaci, jas displeje jsem měl vymaxovaný na nejvyšší hodnoty. Taky tak mi na iPhoneu ke konci dnes bylo celkem příjemných 20%. Ona Galaxy S23 Ultra, kterou jsem půl roku používal, taky měla velmi dobrou výdrž na baterku, ale potom jsem ten telefon dlouho testoval, tak můžu říct, že iPhone nedávám tak často na nabíječku jako právě Samsung. Jsou to drobný rozdíly, ale rozhodně jsem to počas testování pocítil. Mimochodem, dobití z nuly do 100 trvá u iPhoneu přibližně hodinku a půl. Není to nic hroznýho, ale jak jsem říkal, jsou tady značky telefonů, který umí podstatně více. Mimochodem se mi bohužel nepodařilo na plný potenciál vyždímat nový procesor A17 Pro Bionic, protože nový 3Ačkový hry, který Apple na konferenci představil, tak budou vycházet přibližně až 30. října a potom i v průběhu dalšího roku. Takže zatím tady máme pouze hry, které jsou samozřejmě náročné, jako třeba Genshin Impact, ale zatím nevyužívají třeba hardwareově akcelerovaný ray tracing, což by měly umět 3Ačkový hry, který letos ještě dorazí. Já se na tohle hrozně těším, protože aktuálně na hraní na cestách používám Asus ROG Ally, velmi zajímavý handheld a dokážu si představit, že časem můžou iPhony tyto zařízení kompletně nahradit. Budou mít dostatečný výkon a pokud se na nich budou nacházet taky velmi zajímavý hry, jako jsou na počítači, tedy 3Ačkový hry, tak si myslím, že iPhony v kombinaci třeba s nějakou větší obrazovkou, s nějakým přenosným gamepadem můžou být velmi zajímavý a můžou nahradit nejenom konzole jako je Asus ROG Ally, ale třeba i Nintendo Switch. Takže na tohle se hodně těším, ale bohužel jsem tohle nestihl otestovat. Jediný, co jsem zkoušel, tak je kombinace Xbox Game Passu ve formě streamování her, ale potřebujete celkem slušnou rychlost Wi-Fi, abyste streamovali bez záseků s nízkou latencí. Takže tohle když tak doporučuji vyzkoušet, funguje to celkem dobře na rychlý Wi-Fi, kterou mám ve studiu, ale nemusí to fungovat dobře úplně v každé domácnosti. Velká přidaná hodnota iPhoneu, kterou Android uživatelé příliš neznají, je bohatý ekosystém MagSafe příslušenství. MagSafe jsou totiž magnety, které se nachází na zádech telefonu a jsou tady ze dvou důvodů. Za prvý, aby vám bezdrátová či nabíječka, která bude taky podporovat MagSafe, lépe přilnula s cívkama, který máte na zádech telefonu a bezdrátový nabíjení bylo efektivnější. Tohle všechno jsem i zdokumentoval a naměřil a opravdu to je pravda. Zlepšila se efektivita z 50% na 75%, když tak vám video odkážu dole v popisku. A potom magnety tady jsou hlavně i z důvodu, že pro iPhone vzniká obrovské množství příslušenství. Já třeba osobně používám stativ, který potom používám pro následné natáčení nebo focení s tímto telefonem. Taky třeba používám MagSafe držák v autě, který zároveň slouží jako bezdrátová nabíječka. Vy vůbec nemusíte dávat telefon do nějakých klipsen, ale pouze skrze magnety přicucnete telefon, on drží jako přibitý a je to elegantnější řešení.
No jelikož Apple dělá pouze pár modelů iPhoneů, tak je pro výrobce daleko jednodušší vyrábět příslušenství, proto pro iPhony najdete fakt spoustu věcí, ať už to jsou držáky do pusy pro natáčení, zkrátka najdete úplně všechno. A pokud chcete využívat stejný ekosystém příslušenství i na Androidu, tak buď to máte smůlu, anebo si musíte kupovat celkem drahý pouzdra. Já třeba používám Pitaka pouzdro, který má v sobě integrovaný MagSafe magnety. Ono na trhu teď máme i nový Qi bezdrátový standard v druhé generaci, který přijde taky s magnetama i pro Android telefony, ale zatím to není vůbec rozšířený, bůh ví, kdy tohle na Android telefony dostaneme. A rozhodně stojí za zmínku, že právě Apple má v sobě magnety a máte okolo toho bohatý příslušenství. Já jsem si třeba i v posledních dvou týdnech velmi oblíbil tuhle Cubeness nabíječku 3 v jednom, ať už pro samotný telefon, bezdrátový sluchátka AirPody a ještě Apple Watch Ultra. Takže tohle je skvělá věc, když tak vám ji odkážu dole v popisku. Při testování iPhoneu pro mě byla i celkem novinka Dynamic Island, který jsem počas dvou týdnů nevyužil úplně tolik, jak jsem původně očekával, ale rozhodně ho nechci zatracovat. Dynamic Islandu se mi totiž zobrazovaly barevné tečky o tom, zda třeba nějaká aplikace používá fotoaparát nebo mikrofon. Taky mi ukazovala waveformu přehrávaný hudby, a to nejenom ze Spotify, ale i třeba z mojí hostovaný hudby přes Synology Nasku, což jsem docela koukal. A celkově se jedná o zajímavý interaktivní řešení, třeba i pro vypnutí budíku, když jsem ho omylem odložil. Nejedná se tady v žádném případě o klíčovou funkcionalitu telefonu, ale po dvou týdnech hodnotím Dynamic Island celkem pozitivně. Uvidím třeba po roce používání, jak se to vyvine časem. Každopádně nevypadá to tak elegantně, jako třeba jednoduchý průstřel, jako má Galaxy S23 Ultra. Ale na druhou stranu iPhone nemá tento větší notch, potažmo průstřel větší jen tak. On tam má kromě selfie kamery tak ještě senzor pro snímání hloubky vašeho obličeje, tedy 3D scan. Používá to pro odemykání Face ID, to používáte k odemykání v aplikacích nebo třeba pro bezkontaktní placení. A značky jako Samsung, případně Xiaomi a podobně, taky mají rozpoznávání pomocí obličeje, ale nemají to tak bezpečný. On to je pouze 2D scan, který se dá případně oklamat i jednoduchou fotografii, kterou si vytisknete na nějaký tiskárně. A zároveň, pokud se nacházíte někde večer nebo si odmykáte telefon, když jste v posteli a máte všechno zasnutý, tak vás musí nasvítit displej, vypálí vám oči a není to vůbec příjemný, protože 3D scan dokáže fungovat i bez nasvícení, ale 2D scan, což používá Samsung, případně další Android značky, tak tam už musíte obličej nasvítit. Takže za mě tohle fakt elegantní řešení, hrozně rád jsem Face ID používal nebo stále používám, a je to za mě elegantnější než používat čtečku otisku prstů. V době, kdy už nemusíme nosit roušky, je Face ID fakt velmi příjemný a považuji to jako jeden z nejlepších způsobů odemykání telefonu. Za zmínku taky stojí, že iPhone má takový plnější, živější a basovější zvuk z reproduktorů. O těle věcech se moc často nemluví, ale používáte na denní bázi pro sledování YouTube videí a chcete, ať zní co nejlíp. A můžu říct, že iPhone má reproduktory nepatrně lepší než Samsung, to si schválně poslechněte. No ve prospěch iPhoneu hraje samozřejmě i další podpora. Já jsem třeba v červnu tohohle roku četl informaci, že Samsung nebude dále podporovat jejich vlajku S20 Ultra z roku 2020. Ta vůbec nedostane letošní update na Android 14 a to je to 3 roky starý telefon. Oproti tomu iOS 17, která letos na iPhony dorazila, tak dorazila i na iPhony XS, tuším, že z roku 2018, takže máte tam znatelně lepší podporu a pokud chcete déle dostávat softwarový funkce a třeba aktualizace, tak Apple je prostě sázka na jistotu. No a vy se teď asi finálně ptáte, budu tady přecházet ze Samsungu na iPhone 15 Pro Max. Tak nějak jsem nad tím přemýšlel a dávalo by to smysl. Mám přetažený už všechny věci, už jsem se zařídil, systém mi vyhovuje a hlavně často používám telefon pro natáčení a iPhone 15 Pro Max natáčí fakt skvěle. Na druhou stranu, potom jsem vyzkoušel Galaxy Z Fold. Nemyslím si, že dokážu přejít na něco jiného, protože velká obrazovka je nejenom super pro to čtení, pro konzumaci obsahu, ale hlavně je to skvělý pro psaní, protože ta velká klávesnice, kterou u Folda máte v otevřeném stavu, tak je naprosto nepřekonatelná. Nedokážu nikde psát tak rychle jako na Z Foldovi a jelikož na telefonu hlavně dneska píšu, ať už třeba na Discordu, anebo potom zprávy, SMSky, WhatsApp a podobně, tak prostě klávesnice je pro mě důležitá a vždycky si otevřít Folda a psát na té velké klávesnice, to je něco, co si rozhodně vyzkoušejte. To potom asi budete chtít Folda hnedka taky.
Aktuálně to tady vidím tak, že moje SIM karta poputuje zpátky do Galaxy Z Folda, ale rozhodně nechci Apple iPhone 15 Pro Max zahazovat, protože pokud jste zajetí v Apple ekosystému, chcete sázku na jistotu, ohebný telefony vás nelákají, pak řada iPhoneů 15 je hodně povedená a není moc co vytýkat, až teda na 60 Hz displej u základní verze. Ale jestli chcete více přizpůsobení, chcete třeba pero pro psaní poznámek, chcete i skvělý portrétový fotky, tak zlevně na Galaxy S23 Ultra je taky hodně lákavá. No a v případě, že by vás zajímaly úplně všechny srovnávací fotky z Galaxy S23 Ultra a iPhone 15 Pro Max, tak jsem celý detailní video nahrál semka, tak se případně podívejte. A v popisku pak, když tak máte odkazy na pár těch vychytávek a dalšího příslušenství, který jsem ve videu zmiňoval. My se uvidíme zase u nějaký další podrobný recenze a zatím se mějte hezky. Čau.